Szanowni Państwo, witam serdecznie. Andrzeja Godziński, świetny znawca literatury czeskiej i znakomity tłumacz, kiedyś po bardzo długiej, trwającej, naprawdę długo, długo w noc rozmowie na temat literatury czeskiej, postanowił mi zdradzić pewną tajemnicę czeskich pisarek i pisarzy. Ujął to tak, jak potrafił o tej godzinie nad ranem. Ale zrozumiałem i zapamiętałem i obiecałem sobie, że wykorzystam to przy pierwszej nadarzającej się okazji. Nie trzeba było długo czekać. Otóż powiedział mi, że to wcale nie jest tak, że Czesi znają prawdę, ale potrafią tak długo opowiadać o tym, że znają prawdę, że w zasadzie sama prawda przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie. Jak to jest, proszę Państwa, z prawdą w literaturze czeskiej i w ogóle z literaturą czeską? Będziecie Państwo się mogli za chwilkę zorientować. Naszym i Państwa gościem jest Petr Szabach, którego chciałbym przywitać gromkimi brawami. Spotkanie poprowadzą... Proszę zachować zimną krew. Spotkanie poprowadzą Tomasz Pindel i Szymon Kloska, nasi przyjaciele Festiwalu Konrada i znakomici aktywiści literaccy. Natomiast to całe spotkanie będzie tłumaczone w obie strony, na czeski i na polski, przez pana Władimira Petilaka. Oddaję głos prowadzącym. Ja jeszcze chciałem powitać bohaterkę tego wieczoru poniekąd. Pani Julia Różewicz jest z nami, to dzięki niej możemy Petra Szabacha czytać po polsku. Petr Szabach, autor wielu powieści, cztery dzięki staraniom pani Julii Różewicz ukazały się po polsku i te cztery to... Cztery. Mam tylko trzy, bo jedna się wyczerpała. One wszystkie są małe, w sensie fizycznym, wielkości. Nie mówię teraz o jakości literackiej, bo to jest odwrotnie proporcjonalne. Wyglądają w ten sposób i z pozoru można by pomyśleć, że są bardzo podobne, ale są między nimi duże różnice, bo dwie z nich, czyli po pierwsze Pijane banany, po drugie Masło do dołu, to są powieści anegdotyczne, tak powiedzmy w ten sposób, czyli rzeczywiście płynąca narracja, płynąca, ale meandrująco. Jedna z nich, czyli ta o szlachetnym tytule Gówno się nie pali, jest zbiorem trzech opowiadań, które narastają w sensie rozmiarowym. Pierwsze jest króciutkie, drugie jest trochę większe, a trzecie jest właściwie taką mini powieścią i ton jest tutaj nieco poważniejszy. I ta czwarta, której nie mam fizycznie, to są Podróże konika morskiego, jest czymś w rodzaju dziennika, który też narasta, w którym początkowo filuterny ton nabiera z czasem innych rozmiarów, wymiarów. To był wstęp dla tych z Państwa, którzy nie mieli jeszcze okazji czytać książek Petra Szabacha. Ci z Państwa, którzy mają już tą przyjemność za sobą, zapewne wiedzą, że książki Petra Szabacha to są książki pełne humoru, alkoholu, pociesznych mężczyzn i poważnych kobiet. Dlatego, jak Państwo się zapewne domyślają, rozmawiać będziemy o rzeczach następujących. O filozofii, o moralności, o konstrukcji dzieła literackiego, o literaturze czeskiej i jej znaczeniu, o gender studies i koniec końców o polityce i Panu Bogu. Czas na pierwsze pytanie. Ja domyślałem i to dobre, tak by można było. Pierwsze pytanie mam takiej natury ideologiczno-programowej, bo popularny w Polsce nie tylko pisarz, także humorystyczny Eduardo Mendoza powiedział kiedyś, że problem z literaturą humorystyczną jest taki, że wszystkim się wydaje, że coś tak łatwo i szybko pisze, w związku z czym biorą się za nią najczęściej najgorsze patałachy i wychodzi to bardzo umiarkowanie. Bardzo szybko pan mówi. To będę mówił wolniej, tak. Przy czym, twierdził dalej Mendoza, literatura humorystyczna jest właśnie tym najtrudniejszym gatunkiem, wymaga największych umiejętności, największego starania. Jak pan podchodzi do literatury o wydźwięku humorystycznym, o ile w ogóle tak ją pan sobie stawia? No ja si myslím, że... Jo, że? Ja se nesnažím ani dělat moc humor w literaturze. Ja prostě píšu to, co mi jako napadne.
Nie chodzi mi o to robić humor w literaturze, ale piszę to, co mi przyjdzie do głowy. Když bych to měl trošku rozvíst, tak nejhorší, co můžete udělat, je snažit se dělat humor. Najgorsze, co państwo możecie zrobić, to robić właśnie humor. Starać się robić humor. Buďte wtipnej, nebo nejste. Albo jesteście do wtipni, albo nie. A wtipnej, no a wtipnej znamená chytrý. A to wtipny oznacza mądry. Ale teď nemluvím o sobě, teď mluvím obecně. Ale nie mówię o sobie, ale tak powszechnie, ogólnie. Ale z toho vycházem. Já vás chci prostě rozesmát. A to jest mój punkt wyjścia, ja chcę, żebyście się państwo śmiali. A zároveň trochu dojmout. A też trochę jakby, żeby było przejęcie też. Ale spíš rozesma. Ale raczej rozśmieszyć. A když to správně namícháte a moc o tom neuvažujete, tak by to mohlo vyjít. A jeżeli ten mix jest właściwie bez wielkiego rozmyślania nad tym, to może się to udać. Přesně takhle jsem to dělal s holkama vždycky. Dokładnie tak to robiłem z dziewczynami zawsze. A jak wygląda relacja humoru, no, którego w pańskiej literaturze jest sporo, z pańskim temperamentem? Takie może pytanie dość obcesowe, ale no, są humoryści, na przykład Sławomir Mrożek, znany polski humorysta, który był śmiertelnie poważnym człowiekiem i na spotkaniach przeważnie nic nie mówił, co na szczęście nie jest pańskim przypadkiem. Jak u pana to wygląda? Ja dziękuję za to, Mrożka. Luštím křižovky celý život. Já už jsem v tom tak dobrý, že už je luštím jenom vodorovně, jo. Děkuji za tego Mrožka. Já rozvězuji křižovky přes celý život, přes celé życie a jestem v tom už tak dobrý, že tylko to robí požomo. Každá druhá tojenka je Mrožek. A... Zavše ta druhá liníka to Mrožek? Takže já jsem jeden z největších expertů na Mrožka na světě. Jestem jeden z największych ekspertów na Mrożka na świecie. Ale ja nie wiem, że był ważny człowiek. To ja słyszę tylko po prvé, ale to jest w porządku. To są ludzie, którzy... Ale ja jsem tomu nigdy moc nie rozumiel, když mi někdo říkal o někom, no on je takovej ten, on se tváří přísně, ale kdyby to znal líp, s tím je taková legrace, co je to za blbost. A nie wiem, czy on był poważny, pierwszy raz to słyszę, ale właśnie z ludźmi jest tak, że często się mówi, patrz, on ma taką surową minę, ale tak naprawdę syny, to jest bzdura przecież. No, także asi takhle, no. Ja myślę, że to není tak jako strasznie složitý. Podívejte se, všichni máme nějaký kamarády a ty se smějou nějakým věcem. A mě baví, když zjišťuju takový mimoúrovňový věci, jako smáli by se tomu, čemu se směju já, třeba i horníci, jo? Nebo smáli by se tomu úplně nejvzdělanější lidi, který znám, tak to na ně zkouším a podle těch reakcí si tak říkám, ale jo, teď jsme nakonec všichni stejný. Já to probuji tak v ten způsob, že směli by se z toho, co já uvažuji, že je směšné, gurníci, či vręcz přeciwnie, bardzo ludzie inteligentní, więc tak to probuje i właściwie jesteśmy wszyscy tacy sami v ostateczności. Ne, že by horníci nemuseli být inteligentní. Ale to neoznačuje, že gurníci nemusí být inteligentními. Ale smysl pro humor je pro mě úplně základní, protože když jste někde ve společnosti a teď se tam dělají teda, jako někdo tam chce být vtipný, dělají se tam různý, já nevím, padají tam různý vtipy, tak okamžitě poznáte blbečka. Ale počutí humoru je nejvážnější, bendon z jakýmž tovařistvě, kde jsou jakéž dovčipy, to natychmiast poznač idiotę. Protože opravdu člověk, který vám je třeba i sympatický, řekne tak něco strašného, že si uvědomíte, že je krutej. Nawet człowiek, który wam się wydaje być sympatyczny, powie coś tak strasznego, że i wam się wydaje być, że on jest właściwie okrutny. No, tak się rzeknete z tobą nigdy. Więc powiecie sobie z tobą nigdy. Ja, a może tam być zupełnie taka jaka bytost, taka, która niezajmowa, ja wiem, a nawzajem się rozesmiejecie a możecie spolu żyć 40 lat. A może tam być taka istota, na pierwszy rzut oka, nieinteresująca, ale właśnie tak się zrozumiecie, tak się zaśmiejecie, że możecie potem być razem 40 lat nawet.
nebo 50. Albo 50. A 60? To už ne, to ne. Jedną z takich chyba najbardziej podstępnych z tych, co mogliśmy przeczytać po polsku pańskich książek, są Podróże konika morskiego, bo to się zaczyna bardzo leciutko, humorystycznie, prawie jakbyśmy czytali taką męską wersję dziennika Bridget Jones, bo to jest dziennik mężczyzny, który zostaje w domu z dzieckiem, żona pracuje, wychodzi, on dzieckiem się opiekuje, więc takie naturalne, dowcipne sytuacje rodzinno-towarzyskie, ale z czasem atmosfera zaczyna narastać. Dzieje się tam coraz więcej, nie tylko w sensie fabularnym, ale emocjonalnym, między postaciami. I staje się to książką mocną w swoim wydźwięku, psychologiczną, dramatyczną, z zwrotami akcji zaskakującymi i jest takim trochę traktatem o dzisiejszej męskości. Na ile to jest rzecz autobiograficzna i czy rzeczywiście... Czy rzeczywiście zawiera pańską diagnozę, co jest tym osławionym kryzysem mężczyzn w dzisiejszym świecie? Ja mam trzeba tylko trzy wnuczata w Ameryce, jo? Mam teraz w Ameryce trzech wnuków. A jestem tam za nim, aby chłopczas widział wnuczata. Jeżdżę tam do nich, by czasami zobaczyć te wnuki. Tam są wszyscy takový korektní, jo. Tam jsou právní všichni tacy. A mě baví být nekorektní, jo. A já lubě být nepoprávným. A já vím, co oni ode mě chtějí slyšet, ale... Vím, čeho se spodívají uslyšet. Ale já jim to nerad říkám, takže... Já tam představuji takového východoevropského primitiva, jo. Já tam věc jestem za takého schodnoevropejského, no, buráka. A já vím, že nesmím, jo, že jako se, ale šíleně mi to baví, já vím, co to ve mně je, jo. Jim říkat takový blbosti, který si ani nemyslím třeba, jo. Já vím, že mi nevolno, ale bardzo mě to Češi baví mluvit taky kupoty, kterých mi navěd nevolno mluvit. No, doma bych to v životě neřekl, ale... V domu bym v žiču tego nepověděl. Ale tam třeba... mě představí nějakému univerzitnímu profesorovi, protože... Můj syn se tam kamarádí s velmi takovýma jako intelektuálníma typama, jo. Například zapoznal mě s jakýmž profesorem univerzitetním, bo můj syn koleguje se s takými typami intelektualistů. A syn mi tam s ním zanechá o samotě a říká, táto, prosím tě, nedělej o studiu. Já říkám, já to zkusím, jo. I syn mě tam zostavia samotného i prosí mě, táto, prosím tě, nepřinož mi vstydu, a já mluvím, no dobra, spróbuje. A já, mě to nedá, já řeknu, jak vaše žena vaří třeba. Jo. Ale já se nemůžu postřímat, že pýtám, a jak pana žena gotuje například. No a tím končím, že jo, že to je prostě, ale mě to nedá, no. My jsme trošku asi, já nevím, ten humor tam do toho, když se, oni vám nerozumí, jo, že já si nemyslím, že ženská patří do kuchyně. Oczywiście oni tego humoru nie rozumieją. Ja osobiście sam nie uważam, że kobieta ma jej miejsce w kuchni. Ja stokrát líp, než moje žena. Gotuje przecież 100 razy lepiej od mojej małżonki. A wiem, jak są te role rozdane, że ale jde o to, że tohle ja jsem si skutecznie prožil. Ale wiem, jak te role są podzielone, ale naprawdę doświadczyłem to, tego. Mieliśmy potíže nebo problémy se starším synem, který nemohl chodit do školky, tak jsem s ním zůstal doma. I měli jsme kopoty, bo starší syn nemohl chodit do předškola, věc zůstal s ním v domu. A já tvrdím doma ženě, že jsem s ním byl doma 4 roky a ona říká, že rok. A já tvrdím manželce, že já s ním byl v domu 4 leta a manželka rok. A v tom je ten rozdíl, že jo? To je staružnice. A ty rozdíly mezi ženskýma a chlapama jsou samozřejmě. Očivíště jistně o ružnici mezi kobětami a mężczyznami. A kdo si myslí, že ne, no tak ten jednou teda opravdu na to bude koukat. A ten, kdo uvažuje, že ne, no to będzie kiedyś patří. A my, co víme, jak s nimi pracovat. My, kteří víme, jak s nimi se obchodit. Tak se můžeme usmívat, protože
na naše slova samozřejmě dojde a došlo. Jde o to, že já vám povím takovou příhodu, já jsem to včera vyprávěl, ale Julie už mě možná úplně bude nenávidět. Opovím vám takovou story, Julia už mě z toho porozně navíc, bo včera je opovědal. Já jsem ženatý 40 let, jo. Jsem zaměřený 40 let. A stěhovali jsme se, jsou to 2 roky. 2 leta tému přeprovádzka. A hledali jsme rodné listy. Šukali jsme akty urození. A já jsem říkal, Andulko, nevíš, kde by mohli být? Mluví, Andulko, do žony, nevíš, kde mohli by být? A to je moje žena, ta Andulka, jo? Mažonka. A ona umí nádherně lhát, jo? Ona přepěkně klamě. Úplně jako všechny ženský na světě, jo? Všechny koběty na světě. A ona mi říkala, tady jsi stál, já jsem tě dávala. Tu stáleš, já ti je dávala. Já to úplně vidím. Více to. A ty jsi mi říkal, dávám je do šuplíku s maximální prioritou. I ty mluvíš, dajte akty do šuflady s maximálním prioritetem. Já jsem říkal, co to, proč tak lžeš, Andulo? A já pýtám, a čemu tak klamíš, Andulo? Já bych v životě nepoužil výraz šuplík s maximální prioritou. Bo v životě by mě užil výrazu šuflada s maximálním prioritetem. A tak jsem se strašně rozčilil. Strašně se zdenervovalem. Že jsem si řekl, že se půjdu ožrat do nějaké hospody. I pověděl jsem sobě, že půjdeš je opíč do jaké knajpy. A tak jsem si tam sedl na takovou stoličku. Šadaj on tam na nějaký stolek. A zavazoval jsem si boty. Šnuroval jsem buty. Ale tak jsem se třás, že se mi to vůbec nedařilo. Jo? A tak se třensl, že mi se neudávalo. A ona stála nade mnou. Stojons ona nade mnou. A povídala mi, kam jdeš. I pýta, dokud jdeš. A já jsem mi řekl, já jdu do prdele. Já mluvím, do dupy. A ona mi řekla, vzal bys plasty. Jo, ona mluví, no to vezmeš plastiky? Švětší plast, plastik. Rozumíte, já odcházím navždy. Navždycky odcházím, opouštím rodinu. Já odcházím na zavše, opuštím rodinu. A ona rodinu. Je schopná mě ještě dát tašku s prázdnýma plastama, abych to vyhodil v popelnici. A ona je stane v také situaci, dáš mi reklamůvke s pustými 5 butelkami, že bych to vyřečil do šmitníka. No. Ale věřte mi v tom, že to, co tady povědám, to je komický, ale základem těchto komických situací bývá většinou tragédie. Že? To, co opovědám, to je směšné, ale podstavou těch komičných situací zazvyčaj bývá tragédia. Takže když to nakonec teda tak jako rozumíte, já jsem zůstal doma, já jsem se tam někde třás v kultě a říkal jsem si, tohle až budu vyprávět kamarádům, tak tomu musím dát nějakou formu. Ono to žádnou velkou formu nepotřebovalo, ale rozumíte, já seděl v konče, třel jsem se i mluvil sobě, jak to bende opovědal kolegům, no to musím nadat tomu jakouž formu, ale co mi je potřebná. Takže tragédie a komedie jsou skutečně, tak jsou to 2 strany jedné mince. No. Tragédia i komedia, to jsou 2 strany jedné monety. A záleží na tom, jak to chcete podat. No. Ale že od toho, jak to chcete zinterpretovat. A já jsem se vždycky snažil, aby to prostě, rozumíte, já když někoho rozesměju, tak to jsem úplně šťastný. I ježeli kdo se šměje po tím, co opovídám, vůvčas jestem úplně šťastný. Já to interpretuji tak, že nemá kryzusu menskosti, dobře zrozumím, tak? Muszę nadać temu jakąś formę. Pan Petr Szabach powiedział przed chwilą i o formie teraz porozmawiajmy. Kolega przywołał klasyka w postaci dzienników Bridget Jones. Ja sobie pozwolę na przywołanie innego klasyka, mianowicie film braci Coen Big Lebowski. Jesteśmy wspólnie wielkimi z Tomkiem fanami tego filmu i byliśmy zawsze przekonani, że to film wyjątkowy i jedyny w swoim rodzaju do momentu spotkania z tą książką, która jest Big Lebowskim tylko lepszym. I jest bardzo wiele punktów wspólnych, które łączą film braci Coen i książkę Petra
szabacha, to znaczy w obu wypadkach mamy do czynienia z taką opowiastką średnio poważną, humorystyczną o rzeczach bardzo, bardzo poważnych i bardzo istotnych, ale jest dużo też punktów wspólnych w szczegółach. Nie wiem, czy Państwo pamiętają drugoplanowego bohatera filmu braci Coen, który się nazywał Walter Sobczak. On był grany przez Johna Goodmana i tak naprawdę niósł ten film. Podobnie jest w wypadku książki Masłem do dołu i pana, który nazywa się Evgen. Jest takim bardzo dziwacznym, sympatycznym, śmiesznym panem. I teraz pytanie konstrukcyjne. Czy to był świadomy od samego początku zabieg, że użyję sobie takiego właśnie drugoplanowego Evgena i zaczniemy od komedii i później nagle ta książka nabierze wymiarów poważnych, wymiarów traktatu moralnego i tak dalej, i tak dalej. Czy to się wydarzyło samo z siebie? I przy okazji, jak już o filmie mowa, jest taki fenomen we sztuce filmowej pod tytułem wersja reżyserska, director's cut. Nie wypuścili bracia Coen reżyserskiej wersji braci Big Lebowskiego. Natomiast mamy z sobą Petra Szabacha i poprosimy o wersję reżyserską tej książki. A mianowicie, ja mam jakieś takie podejrzenie, że ten Evgen tak wymknął, że musi być więcej historyjek, że historyjek o Evgenie jest jeszcze na przynajmniej drugie tyle i że w pewnym momencie autor musiał się cenzurować i go ograniczać. Czy są historyjki, które są w głowie autora, a nie ma ich na stronach? No, upewnie przesnie. Dokładnie. A je to tak, jako celou tu dobu, co jsem si přesal, to žena, ona existuje, ale takových ženů existuje samozřejmě spousta. Tak já teďko nevím přesně, jak se jmenuje ta filmová postava, ale hraje ho John Goodman, jo? Takže víme, o koho se jedná. Já jsem ril držkou ve Vietnamu, jo? Jo, to je ono, ale ono v Dejvicích je takovýhle prapodivných Evgenů prostě strašně moc a všichni nosí americký bundy s nápisem Kovalsky a jo, a tak a všichni skánějí Viagru Chodí o to, že v těch Dejvicích je takých Evgenů strašně dužo, všichni mají vlastně takovou gembe, všichni starají se zahatvíč Viagre. Kovalsky. Kurtke Kovalsky. Jo, takhle. No, takže jo, tyhle ty předobrazy tam jsou, jo. A já nevím, jestli režijní, nebo jak to popsat. Když mám tu figuru před očima, no, tak se mi o ní dobře píše, že už ji nestačím ani popisovat, jo, nebo... Prosto, kdy mám to postač na očách, to vystačí jako písač, ne třeba ničeho. Ale to je i problém jako v ostatních nějakých figur, ono, podívejte se, já píšu lehkou literaturu, to není žádná filozofie, to není nějaký moci, já... Píše lehkou literaturu, to není žádná filozofie. Já si myslím, že jsem jako chytřejší než mý knížky, jo, ale to je velký nesmysl, to nejlepší ze mě je asi v těch knížkách. Já uvažuji, že jste moudřejší než moje książky, ale v sumě to je zbzdura, že to nejmoudřejší ze mě je v książkách. Kolikrát jsem se říkal, jestli bych třeba neměl překročit takovou tu hranici mezi sebou a krásnou literaturou. I často už se zastanávám, či nepovinně překročíš tou hranici pomezi sebou i literaturou pěknou. Já nevím, proč se říká krásná literatura. Nevím, čemu se tak mluví pěkná literatura. Ale kolikrát jsem se na to i teoreticky připravil, jo. Vělokrotně se přigotovoval do toho teoreticky. A pak si sednu a vemu si papír a píšu rukou, jo. Potom šádám, bere kartky, píše renkou. A první věta je, nazdar vole, kam jdeš, jo. Pierše zdání češ, gubku, dokont jdeš. Čili nemá smysl pracovat nějak proti sobě nebo dělat ze sebe něco, co nejsem, je asi dobrý si uvědomit, že takhle ono je to... Nemá smysl pracovat přečivko sobě.
Ono je dobrý, když se člověk, je dobrý, když se člověk hodně sečtěle, je to určitě dobrý. Určitě je dobře, když člověk je bardzo očitaný. A já nevím, co všechno vzdělaný a tak, ale potom, když třeba děláte, já nevím, já si vždycky představuju třeba někoho, kdo pracuje s hlínou nebo dělá sochu, nebo tak, tak určitě nemyslí na Michelangela, že jo? Já sobě to vyobražám tak, že ktož to robí s glínou alebo robí jako řežbe, to napevno nemá v hlavě Michelangela. No, to je asi tak jako všechno, co já jsem, takhle já jsem třeba, představte si, že já jsem 10 let vyučoval na soukromé vysoké škole tvůrčí psaní. Přes 10 let byl jsem naučitelem na privátní škole, kde učím pisarstva tvůrčego. A tam jsem měl třeba tak, já nevím, 20 studentů, který se mě pořád měnili, že jo, a tak, jo. Měl tam okolo 20 studentů, v čem se změnili. A jako občas se tam vyskytl nějaký nepříjemně vzdělaný jedinec, jo. Časami se tam pojavil jakýž bardzo nepříjemně vykštalcený osobník. A to je popsaný, tohle to všechno už jsou staré věci, že to je popsaný třeba ve Šťastném Jimovi a tak. To jsou staré řeči, opísané v Šťastném Jimi a podobně. Ale dobře, tak s tím já jsem si vždycky nějak poradil, protože já vám dám, nebo já vám nemám co dávat nějaký rady, jo. Já sobě s tím zavše poradím, ale dám vám, choč nepovinenem vám dávat jakýž rady. Ale mě to trvalo asi 60 let, než jsem přišel na to, že úplně nejlepší je říct, já nevím. Zajelo mi to okolo 60 let, vpadl jsem na to, že nejlepší je zpovědět, nevím. Já jsem to nečet. Nečetal jsem. A co má být? I co z tego. A když budete úplně v úzkých, tak to dělejte jako já, že si někoho vymyslíte. A jak będzie už úplně trudno, no to proč to robiť, jak já, že kogoš sobě vymyšlíče? Ani to nemusíte dělat, můžete se sebrat a jít do jiné hospody, ale nejde o to, že třeba to moje tvůrčí psaní, nebo tak, že bych musel na to, nemusíte být sečtělej na to, abyste druhýho naučil psát, i když mu tvrdíte, že musí hodně číst. Nie trzeba być oczytany, by kogoś nauczyć pisać i... Je to úplně stejný jako s tím, jak jsem říkal, že když vám prostě někdo řekne blbej for, nebo takový úplně nepřijatelný, tak víte, že tam nemá co dělat a u psaní to poznáte během prvních pár vět. Je to to samo, jak když pově ktoś úplně idiotičný dovčip i vás to nerušá, to spisání je to samo, že poznáte po kilku zdaniach odrazu. W pańskich książkach jest bardzo dużo dzieci, co jest naturalne, bo one występują po prostu tak zazwyczaj dość obficie. I chciałbym o taką rzecz zapytać, bo pan nie jest realistą do końca, pan jest humorystą, więc pan nie tylko opisuje, ale pan jeszcze musi się na tym zastanawiać. W związku z czym, co pan widzi w dzieciach? Kim dla pana są dzieci? Czy to są obce istoty zagadkowe i tajemnicze? Czy to jest projektowanie swojej nostalgii? Powrót do przeszłości dzieciństwa, czy to jest taki projekt rozwoju człowieka, bo to nie może być przypadek, że tych dzieci jest tak dużo i one są tak intensywnie pokazywane w chyba każdej z tych książek. Ja nie wiem, no jest to asi, jest to, ja jak mam teďko ty wnouczata, tak oni są w szczęsnych letech, jo? Kolem, w průměru kolem 4. Nie wiem jak to jest, ale jak mam teraz te wnuki, no to jest ten szczęśliwy wiek, przeciętnie średnio około 4 lat. A to jest ten wiek, gdybych wszystkim dzieciom zakazał rósć. To jest ten wiek, w którym bym zabronił wszystkim dzieciom dalej rosnąć. Przecież takhle nie zostańcie w tych 4-5 latach, takhle was chcę mieć, jo? Tak zostańcie, tak was chcę mieć. No a mnie się to stało, prawdopodobnie. Mi się to przytrafiło. To chcę teďko, proszę was, teď bych se vás musel zeptat, máte někdo podobnou zkušenost? Teraz musiałbym się zapytać państwa, czy ktoś ma podobne doświadczenie. A potwierdzić moje teorie. I podnieś rękę, potwierdzając moją teorię. To są prostě ty nejkrásnější lidský časy. Ono taky, já jsem tohleto jako náhodou vystudoval, jo.
są te najpiękniejsze czasy życia człowieka i przez przypadek to studiowałem. A ja mam dyplomową pracę na właśnie malé dzieci a rodzinę. Ja mam téma mojej dyplomowej pracy przydawanie kulturnych hodnot w rodzinie. Jo? Kulturnych hodnot w rodzinie. I tematy mojej pracy dyplomowej było przekazywanie wartości kulturowych w rodzinie. O tym pisałem. A ja si z toho nepamatuju z tej swojej pracy w ogóle nic, jo? Ale pamatuju si jedną rzecz, że ludzki charakter się wywija stejně tak dlouho, jako rostou oči a oči rostou do 4 let. Nie pamiętam nic z tej pracy, tylko to, że charakter człowieka się rozwija tak samo długo, jak rosną oczy, a oczy rozwijają się do 4 roku. A proto mają malé dzieci tak wielkie oczy. A... Dlatego małe dzieci mają tak duże oczy. No a proto tak zlobiej, no bo ja... Dlatego są tak niegrzeczne. Ale proste, tohle to są pro mnie takowi jako nějaký věci, které... Já nevím, no, fascinuje mi to prostě po tom, co se... Já jsem se jako díval tady třeba na náměstí, jo, v Krakově. Tady v Krakově na rynku oglądałem. A vy máte v Polsku asi, já nevím, já bych řekl tak třikrát víc hezkých holek než my, jo. V Polsce chyba je 3 razy věcej pěkných děvčat než u nás. A teď se mi tam tak pozoroval a oni jsou, no, mladí, no, a teď... Já místo, abych se na něj díval jako stařec chlípnej. I observoval mi jsou, no jaké jsou mladé, i zamiast tego by na ně patřit jak staruch, taky tak, s chučou. No, tak já jsem tak seděl a úplně jsem byl nervózní z toho, říkal jsem si, holky, jak vás ochráníme, protože... Byl z tego zdenervovaný, mluví on sobě, děvčiny, jak my vás ochroníme. Protože si představuju ty svý holčičky, které jsou teďko malý, že pro ně jednou přijde nějaký debil, jo. Bo sobě vyobrazilem te svoje děvčiny, které jsou teraz malutky, i že pevného dňa do nich po nich přijde jakýž idiota debil. No a moje funkce v přírodě a v tom, co se vlastně děje, je nějak ochránit, spasit, že jo, před tím letím. I moja funkce v natuře vlastně je chronit, zbavit od toho. A tady je šíleně moc holek, který by potřebovali moji ochranu. I tu je bardzo dużo dziewczynek, které vymagají mojej ochrony. No tak, musieliśmy w pewnym momencie dojść do tego trudnego tematu. Ja tylko chciałem zwrócić Państwa uwagę, że tu się wydarzyła bardzo ważna rzecz, mianowicie Petr Szabach powiedział kilkanaście minut temu, że do twórczości literackiej studia wyższe są zbędne i niepotrzebne, natomiast do wychowania rodziny i dzieci rzeczywiście warto mieć dyplom i wyższe wykształcenie. Natomiast... No właśnie, książki Petra Szabacha są pełne nie tylko dzieci, ale i kobiet właśnie. I moja rodzina się składa z 13 kobiet i jednego wykastrowanego psa, ale w dalszym ciągu... No i ja, przepraszam, zapomniałem. Ale w dalszym ciągu się w tej kwestii czuję kompletnym amatorem, więc chciałem, przygotowując się do spotkania z Petrem Szabachem, zasięgnąć porady eksperta. Zwróciłem się oczywiście do poety krakowskiego, który od kilku dekad zajmuje się tylko i wyłącznie kwestią kobiet, o nich czyta, o nich pisze. I tak mówiłem, no słuchaj, no nie wiem, no, czy mam zapytać, czy on podgląda, zapisuje, czy konfrontuje, czy daje kobietom wcześniej do przeczytania te swoje książki, czy o co mam tak naprawdę zapytać? Na co on mówi, nie, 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 zapytaj o jedną najważniejszą i tak naprawdę jedynie istotną rzecz, na którą ja nie znam odpowiedzi. Mianowicie, czy możliwa jest przyjaźń między kobietą a mężczyzną? My już jesteśmy z Andulką przyjaciele asi 10 lat. Z Andulką jesteśmy przyjaciółmi chyba 10 lat. A spolu jesteśmy 40. A razem 40. Je to možný, no, samozřejmě, že jo. Očivíště je to možlivé. No, ale jako jo, tohle je taková stará otázka, jako já bych to nikomu nedoporučoval. Je to staré také pytání, nikomu nepolecám tego. Ono, oni mají třeba Italové mají takový přísloví, se mi docela líbí, že když je to takový na hraně, jako mezi
klukem a holkou a teď se neví, jako co z toho bude, jestli přátelství nebo láska, jo. Voši mají také přisvoje, kdy ta situace už je taká vyostřena mezi chlopakem a děvčinou i nevědomo, co to bude, či přijáš, či milost. Tak Italové říkají, to je jednoduchý, chlap to má zkusit, ta ženská má odmítnout, a nebo, jo. A je, voši mluví, to je zprosté, chlap, facet to má spróbovat, či děvčina, nebo odřučit. No a takhle já mám spoustu kamarádek na téhle úrovni. Na tým požemě já mám množstvo přijáčůlek. Takže my se teďko scházíme už jako starý dospělí lidi, že to starý dospělí, to je blbost, že jo, starý lidi. My se teda spotykáme jako staří dorošli lidi, choď dorošli. A já už dávno, už staří lidi. Já už dávno zapomněl, že třeba jsem to někdy zkusil, že jo. Já už dávno zapomněl o tom, že když probovál. A teď třeba sedíme a najednou některá z nich řekne, pamatuješ? I sedíme, která z nich pově, pamětáš? Tak jsem rád, že si to pamatuje aspoň ona. I češ ještě z toho, že přinejmě ona to pamětá. Pańskie książki, jak powiedziałem na początku, są nieduże w sensie rozmiarowym i do tego jeszcze połyka się jej, czyta niesłychanie szybko i łapczywie. A jak się je pisze? Czy ten efekt lekkości jest rzeczywiście rezultatem równej lekkości pisania, czy wykuwania słów i zdań w pocie czoła? Nevím, hlejte, já jenom, aby jsme si vyjasnili to základní, já se vůbec nepokládám za spisovatele, ale vůbec ne, vůbec. Já se za to tak stydím, za to slovo, mně to připadá blbý, jo. Prosím, musíme sobě vyjasnit podstavě, já sebe neuvažám za pisaře, já se vrnč stydze tego slova. Slovo spisovatel má hodnotící význam, to o vás někdo může říct. Jo? Výraz písař v tým je ocena. Ktož může o vás povědět písař? Ale jak vy o sobě to můžete říct, jo? Já bych za to doma dostal od Anduly facku, kdybych... Andula by mě v domu spoličkovala, kdyby... A mně se... No jo, ale u mě to jde tak daleko, že až z toho mám jako komplex, jo. U mě to zašlo tak daleko, že mám vrnč komplex. A já jsem před asi, já nevím, jak mám ty vnoučata v té Americe, tak tam za nima lítám a ty kontroly jsou příšerný, jo. Teraz jak mám těch vnuků v Americe, látám do nich i ty kontroly jsou strašné. A Američani rádi vtipkujou, ale debilně, jo. Já Amerikáni chętně robí o sobě do vtipy, ale v způsob debilný. Každý Američan si myslí, že vtipný je blbej, jo. Amerikáni myslí, že je dovtipný, to je idiotičný. A já to o nich vím, jo. Já toho vím o nich. Takže už jsem prostě úplně v křeči, když se blížím k tomu imigračnímu debilovi, jo. Jsem věc celý už skrempovaný, kdy zblížím se do toho debila imigracijného. Protože vím, že se mi zeptá, co dělám, jo. Bo vím, bo zapytá, co robí. A já vždycky jak zašeptám, že jsem důchodce, teď už můžu říct, že důchodce, ale byly léta, kdy jsem musel říct, a teraz šeptám, že jsem emeritem, ale když v češtině musím povědět písař. A oni všeho nechali, teď se na mě přišli tři podívat. Všechno zostavili, přišli třech obejřeť mě. Já jsem jim rozuměl každý druhý slovo. Já rozuměl co druhé slovo. Ale i z těch každých druhých slov, ale i z toho co druhého slova jsem pochopil, že mezi sebou vedou tenhle rozhovor. Zrozuměl jsem, že mezi sebou rozmavějí v ten způsob. On nám říká, že je spisovatel. No, mluví, že je spisař. No tak ho někam zavřem. Věc zamkněme go kdež. Necháme ho tam tak půl roku. Zostavíme go tam půl roku. Dáme mu tam papír a tušku. Dáme mu kartky i ouvek. A pak posoudíme, jestli je spisovatel. I potom oceníme, či je spisařem. No, říkám to, protože takhle, jo, jak spisovatel, co to je spisovatel? Písař, co to je spisař? No, takže nikdy jsem o tom takhle neuvažoval, opravdu jako, nevím ani, ono, v Čechách se to tak vážně nebere.
Czechach to nie jest tak traktowane tak poważnie. Nigdy w ten sposób o tym nie rozmyślałem. W Czechach se to boicie rzec stejnie jako na amerykańskiej granicy. W Czechach tak samo macie obawę to powiedzieć, tak samo jak na amerykańskiej granicy. Protože, rozumiecie, ja chodzę do hospody od swych, ja nie wiem, 15 lat pořád mezi stejnymi ludzi. Ja chodzę do knajpy od swoich 15 lat ciągle wśród tych samych ludzi. No a teď si představte, że bych im rzekł, hele kucy, víte, že jsem spisovatel. I teraz sobie wyobraź, proszę wyobrazić, że im powiem, chłopaki, wiecie, że ja jestem pisarzem? To nie nejde, że jo, takže... Tak się nie da. No, ale je fakt, že třeba směrem, ja nevím, třeba byl jsem v Rusku, jo, jako... Ale pravda je, že v kierunku, no byłem w Rosji na przykład. A tam jsem si říkal, no je to hold, prostě opravdu tady je to ta jiná tradice, protože tam tak jako, no prostě se to divně přeceňuje, jo? Ale mówię sobie, no tu jest zupełnie inna tradycja, to jest jakoś w dziwny sposób przeceniane. No tak my to w Czechach takhle nebereme. Ale u nas w Czechach tak tego nie traktujemy. Dobrze, to pan nie jest pisarzem, tylko pisuje pan, prawda, jakieś teksty, które potem wchodzą w formie takich zszytych arkuszy. Ale chciałem właśnie zapytać, jak pan konfekcjonuje te teksty, to znaczy, czy pan siada do roboty z jakimś planem i jest to jednak pomysł na książkę, czy pan tak sobie łapie różne rzeczy, które potem się składają po drodze? Czy pan jest tym niepisarzem przez cały czas, czy jednak w pewnych sytuacjach się pan na tym skupia? Tohle je vždycky fascinující, jo, že se lidi, teda jako třeba, jak píšete, no já nevím, na začátku jsou nějaký záblesky, něco v mozku, pak se ženete nějaký papírek, tam si poznamenáte myšlenku. Na počátku jsou jakéž přeblesky v mozku, potom sobě zalatvíte jakouž kartke, tam sobě což zanotujete. No a když máte těch, aspoň já to takhle dělám, a pak když mám těch lístečků, já nevím, plný stůl, tak si říkám, jestli by to třeba nevydalo na povídku. A kdy těch karteček už se pelne bjurko, no to se mluví, no ale může já, to bude opovědání. Já tím jako nechci otravovat, to je úplně stejný, jako se třeba, jak někdo dělá sochu nebo maluje obraz, a to bychom asi měli stejný. Ten, není to nic výjimečného, psaní není nic výjimečného. Nechce zanudzeć, to je to samo, jak ktoś robí obraz či řežbe, to nie je nic výjątkového písání. Psaní je jedno, všichni umíme psát. Všichni potrafíme psát. Jo, no dobře, no, tak všichni taky třeba známe rozdíl mezi barvama, nejsme schopni je dát vedle sebe, že jo, na plátno. Všichni známe různice mezi kolorami, nie jesteśmy v stanie dať na niž obok sebe, na půtně. Já nevím, já třeba jsem maloval za svůj život, asi dva obrazy jsem zkusil namalovat. Já v svém životě spróbovalem zamalovat dva obrazy. A tam mi kamarádi říkali, jak můžeš dát modrou vedle hnědý. I koledzi mluví do mě, jak můžeš bronzový kolor dát obok něbeského. Já nevěděl, že se to nesmí. Nevěděl, že nevolno. Takže, no, takže já s tím psaním je to podobný, tak nesmíte si do toho nechat moc kecat a hlavně se to musí někomu líbit, že? Protože když už máte od někoho potvrzený, to víte, že nikdy se nezavděčíte všem, jo. A písaně je to podobné, no poprostu musíš je to komuž podobat, ne za vše, že to bude podobalo všem. A hodně lidí trpí tím, že je všichni nemilujou, že jak je to možný, že tak senzační bytost, jako jsem já, nemají všichni rádi, jo. A wiele ludzi cierpi z tego poru, że nie wszyscy ich kochają, że przecież coś tak fantastycznego stworzyli. No a pak prawie dojdete k tomu, jak je fantastický, że was ma aspoň jeden, dwa rádi, jo. Potem odkryjecie to, że jest fantastyczne, gdy przynajmniej jedna, dwie osoby was lubią za to. Ale trwa to teda, je to peklo, než tohleto człowiek nějak jako spracuje tuto informaci. Protože já občas mám tendenci vyjít z domu na ulici a říkám si,
kurwa, co na mnie usmiewają. Ale jest to piekło, zanim dojdziecie do tego odkrycia i czasami mam takie poczucie, wrażenie, że mam strach wyjść na ulicę i gdy wychodzę, to mówię, kurwa, czemu się do mnie wszyscy nie śmieją, nie uśmiechają. No, także je to jednoduchy, všechno, všechno musí projít přes nějaký takový, hlejte, mě by, kdybych neměl nějaký potvrzení, jo. Je to prosté, ale kdybych neměl tego jakéhož potvrzenia. Že jo, tohle docela mě rozesmálo. Že spoko, to mě navet rozsmíšilo. No, tak bych to asi jako nešířil. Já bych stejně tak myslel a stejně tak bych jako vypravoval třeba takhle u piva nebo tak, ale asi bych to nešířil, jo, ale... To bym tego nie rozpowszechniał, to bym opowiadał najwyżej przy piwie, ale nie rozpowszechniałbym tego, gdybym nie miał tego potwierdzenia. Ale ona u toho psania jest jeszcze jedna taková jako dziwna věc, którą zkoumám celý život, protože u psania jedno, jestli jste chytrej. Z tym pisaniem jest jeszcze jedna taka dziwna sprawa, którą badam przez całe życie. To jest obojętne, czy jesteście mądry. Nemusí to być chytrej, gdyż piszecie. Nie trzeba być mądrym pisząc. Musí to być swym sposobem, asi tak jako talentowany, nějak, jo. Trzeba być na swój sposób utalentowany. A existují chytrý sochy, existují chytrý obrazy, jo? Istnieją mądre rzeźby, mądre obrazy. Ale co je na Rimbaudowie chytrýho? Ale co w Rimbaudowie jest mądrego? Jo, nebo rozumíte tyhle věci, čili vy to známe všichni, máme stejnou zkušenost, když dva dělají to též, tak to není to též. Všichni máme to doświadczenie, že kdy dva robí to samo, nie jest to samo. A musíte do toho dát něco jako takovou tu další nějaký takový ten, něco jako když vaříte, tak třeba jak se dává, taky ten glutaman sodný, nebo jak se to jmenuje, to umami, jo, to, víte, co myslím, do Číny se to dává. Jak se gotuje, no to třeba dodat jakýž glutamin sodu, co jo, se dá do chýnské kuchni například. A ono to nějak zvýrazní, že jo, úplně, jo. To podkreslí. No a tohle, když, a to se vám tam dostane nějak jako, nevím, nějak skrze vás, ale aniž byste se o to nějak moc pokoušel. To se tam předostane popřes vás, ale mě starajíc se o to. Já jsem, protože třeba Poláci udělali nejlepší film všech dob, a to je Sex Mise, jo. Poláci zrobili nejlepší film všech časů, to je Sex Mise. To je tak něco úžasného, že prostě já to úplně jako... Což nesamovitého. No, to je jenom takovou poklonou tady musím jako vyseknout, protože ukon. Naprosto, a znovu se to vrací k těm ženským a chlapům, že jo. I s povrotem jste šmul těch nevím, jestli by teďko mohli v Americe pouštět Sex Mise, pochybuju o tom. Nevím, či v Americe by teraz možná bylo emitovat Sex Mise v Ontpě. Ale protože mám tohle uvažování taky docela rád, tak jsem se kolikrát představoval, že by se nějaký lidi dostali strojem času, do chvíle, kdyby získali veškerý materiál Beatles. Vyobražám sebe takovou situaci, že za pomocou mašiny času lidé by se dostali do času, kdyby možná bylo otřímat celý materiál Beatles. A byli by taky čtyři, jo. Tež by jich bylo čtyřech. A snažili by se rafinovaností v tom čase předběhnout Beatles, jo? I starali by se přes ten vyrafinovaný způsob v tom čase vypředit Beatles. Vám mladším, jako chci jenom říct, že Beatles znamenali něco jako absolutní zlom v myšlení po těch poválečných časech, to znamená úplně zdecimovaná ještě v podstatě Londýn v troskách a najednou příliv tak obrovský vlny energie a optimismu. Na těch močích chce vyjasnit, že Beatlesi to byl absolutní přelom v myšlení, že Londýn ještě byl v ruinách, jinak přišla taká velká dávka optimismu, energii. Že vlastně díky takovýmhle projektům, jako byli oni, se podařilo se z těch poválečných sraček dostat zase normální myšlení.
I dzięki takim projektom jak oni z tych powojennych główien mogliśmy się znaleźć na takim normalnym poziomie myślenia. Ale říkám to hlavně proto, że to je jednoduchá úvaha, i kdyby se to někomu podařilo a tím strojem času by získal veškerý materiál, tak tam nedostane to umami, to o čem mluvím. Ale to jest właśnie taka teoria, że choćby się komuś coś takiego udało i miał ten materiał i za pomocą tego maszyny czasu by się tam, to by nie było tego umamy, tego ducha jakby. To jest ten glutamat, bo glutaman, co nie, ja pořád nie wiem, jakie to są sprawy. Te dodatki. Ale to jest całkiem jednoduchy. Když se budete moc nažije, tak se holce sprotivíte, jo. Když na to půjdete, tak já si ji nebudu všímat, no, tak ona se vás nevšimne, tím jste skončil. Čili nechte to plynout tak, jak to plyne, hlavně se z toho nezbláznit a u toho psaní to mám taky, takže si vždycky říkám, nemůžu si dát, dávám si vždycky trošku vejš tu laťku, jo, tak to je docela dobrý, to radím každému, jo, protože... No, s tím písáním to je tak samo, jak s děvčinou, jeżeli będziecie się bardzo starali, no to będziecie dla niej vredny, a jeżeli to zostawicie tak płynąć, jak się powinno, to ja to mám s tím písaním tak samo, že po prostu niech to płynie, ale zawsze tą poprzeczkę ustawiam sobie wyżej. No a ja nevím, nevěřím takovým těm... To víte, že už jsem zažil víc takových setkání s těma svýma kolegama, a já se jim spíš vyhejbám, protože já jsem v tom psaní úplným omylem. Já říkám, že nemám tu ambici být jako spisovatel, a ono to vypadá tak, jako že by se říkáte, já on kecá. Hele, já bych radši, já nevím, dělal, nebo dělal klidně cokoliv jiného, mě to netrápí. Já jsem úplně vykulený z toho, že tady sedím a mluvím do nějakého mikrofonu o literatuře. Já v sumě unikám spotkání s písařami a vlastně, no nechtěl být písařem i v sumě jsem teraz v sumě šokovaný z toho, že jsem tutaj i opovědám o literatuře. Ale vy mi to možná nebudete věřit, vy si zase řeknete, on to tak jako spíš říká, aby byl nějak zajímavý, jo. Może nie wierzycie, mówicie sobie, on tak opowiada, by był ciekawy. A proč bych to dělal? Ale czemu bym to robił? Ja, rozumíte, jako, nevím, ja bych daleko raczej jezdil po estrádach a vyprávěl. No, o wiele chętniej bym jeździł po scenach i opowiadał. To psaní je hrozná dřina potom, jo. Myslím, ne psaní, ale potom, když přijde na to, že se z toho dělá knížka. Kdybyste viděli, jak vypadá stránka, kterou mě opraví korektoři. Jo. To písání to je strašná charuba, ale navet nie to, ale ten kolejný etap, kdybyste viděli, jak vyglądá kartka po tím, co jeho obejřel korektor. Tak prostě jako asi tak, jako když debilní dítě přinese školní nějakou práci a učitelka mu to tam wygląda to tak potrhá červeně všechno. Kdy debilné děcko přinese opracování školné i naučitelka všechno podkreslí. Ale tím se nesmíte nechat svazovat, já se tím taky nenechám svazovat. Já píšu s hrubkama, píšu nebo hrabaně, opakuju. Rozumíte, já vlastně píšu jako malý dítě, když jde z kina. A druhýmu kamarád, tak 10 jim je, jo, a jdou z kina, dva kuci. A jeden říká, ty vole, a potom. A to vás nemůže znechenčit, bo já osobiště píše s bykami i v ogóle błędně, ale vyglądá to mniej więcej tak, jak dvoje chopaky, 10-letní jdou z kina a mluví, ale pač, i potem. A jeden říká, jo, hele, a pak tam ty vole přijede ta policie. Jeden mluví, i potem přijechá policie. Ty vole, řekl jsem, že předtím vykradli banku? A povědžem, no v Češtině ukradli, napadli na bank. No tak asi takhle já píšu, jo. Měvěnce tak píše. A teď od nich dostávám takový časová posloupnost. I potom od těch korektorů mám také informace, jak kontinuálnost času. Josef se najednou jmenuje František. Josef náhle nazývá se František. Pak s nima sedím a tam mě veškerá radost z mý tvorby přechází. Šedze s nimi i učeká ze mě celá radost z mojí tvůrčoští. A vlastně je to práce těch redaktorů. Já jim říkám, tak
proč to vůbec jako dělat, jo? No nic, helejte. Ale představ, co si, no dobrý, no. Tam děkuju, tam děkuju, do druhé řady děkuju. Tam. Drugiego šeregu děkuje. Tam. Dobrze, rozmawialiśmy trochę o tym potwierdzeniu, o reakcji ulicy, która się śmieje i to potwierdzenie jest ważne i istotne, a porozmawiajmy teraz trochę o reakcji krytyków. W Polsce jest tak, że jak jakieś dzieło kultury odniesie sukces, to natychmiast krytycy, albo nawet nie krytycy, tylko różni ludzie, którzy mają dostęp do tak zwanych mediów, natychmiast krzyczą, że tu mamy do czynienia z jakimś antypolskim spiskiem kolejnym i że natychmiast ukamienować i zdjąć ze ekranów, z galerii czy spółek księgarskich. I moje pytanie jest takie, czy krytycy w Czechach, albo być może właśnie jacyś inżynierowie ludzkich dusz mówią takie rzeczy: panie Szabach, pisze pan te książki, one idą w świat, są tłumaczone, a pana bohaterowie to właśnie te znowu stereotypowe czeskie pijaczki. Napisałby pan w końcu powieść, gdzie się Czech jest trzeźwy, wysportowany. Czy takie głosy się trafiają? Oczywiście jako nieco podobnego, ale wiecie, Když máte tu drzost, že něco napíšete a někomu to předložíte, jo, jako, tak musíte počítat s tím, že vás kdokoliv může, no já to řeknu slušně, prostě nakopat do zadku, jo. Jeżeli máte tu bezčelnost, že s čímž vyjdete, napíšete což, to třeba šličit s tím, že ktokoliv může vyjít i povím to, přizvojíče, nakopáš vás do dupy a to. A proč ne, je to úplně v pořádku, protože vy jste vyšel jako z nějakého stínu nebo z něčeho, jako vy jste něco předložil, jo, a ostatní mají právo se k tomu vyjádřit, jo? Čemu ne, bo to je úplně v pořádku, bo vy vyšli jste z jakého štěňa, což pokazaliście i inni mają prawo opowiedzieć się wobec tego. Je takowej, nie wiem, jestli znacie w Polsku, asi jo, to wiecie, że jo, akurat nie wiem, jestli się będziemy rozumieć. Jestli wiecie, co to wirówka. Wirówka? Czy wiecie w Polsce, co to jest wirówka? Určitě wiecie, ale nie wiem, jestli to řeknu ja správně. Na pewno wiecie, nie wiem, czy ja to poprawnie. Vír, že jo, to je noční pták a ten se používal k odjakživa k lovu menších ptáků, že se dal za bílýho dne se posadil na pařez. A... Vír to je zvětší pták, který užíváno, čili jakýž pušek či sova, jakýž rodzaj sovy, kterého se užívalo do toho, že on poloval na mnější ptáky. A ty malí ptáci, který on v noci žral, tak si to s ním ve dne vyřizovali. Jo? I v noci on zžeral ty malé ptáky, ale v deň te ptáky mu odplacali. To je dnešní internet, jako. I to je dnešní internet. V životě bych neotevřel, v životě by mě to nenapadlo otevřít internet a najít si tam Šabach. V životě bych to neudělal. V životě by mě zrobil což takého, že puštím internet i písuje Šabach. Mně úplně stačí, když s někým sedím v hospodě a on se na mě tak divně dívá. Já vím, že to čet. Vystarčí mi úplně, když s kým šet ze knajpě, on tak divně na mě patří, to vím, že on čítal. Já mu říkám, co ti je? On říká, nic. Já pýtám, a co ti on? Nic. Takže proč tyhle ty věci, jako... já nevím, já si za to přece můžu sám, já jsem to teda neměl psát, pak se nemůžu divit, že jo, teď každý může říct cokoliv. Přečeš, to je moja vina, já sám to šel napísat, že každý může povědět cokoliv. Jde o to, aby měl pak člověk při té zpětné reakci tolik síly to ustát, jo. Ale chodí o tom, že by při tom spřenženiu zvrotným člověk měl v sobě tu šílu, že by to vytřimal. To je jako, když dostanete facku a hájíte se, když já jsem řekl jenom vtip. To tak samo, jak kdy otřímáte políček i broníte se, já povídám tylko dovtip. Jakmile s něčem vylezete na veřejnost, přestává platit cokoliv, čím byste se chtěl ohánět, jako neměl jste to dělat.
Gdykolwiek idziecie z czymś do opinii publicznej, to no, nie powinno było tego, nie trzeba było tego robić. Já si zase tak nestěžuju, mě za to jenom ne to, jako ne, že by mě za to jenom proklínali, jo, já mám i třeba nějaký dobrý recenze, ale věřte mi, že je nevyhledávám, vůbec si nečtu, mám kamarády, který mě někdy popměšili. Já tego v ogóle nevyšukuji, nečítám těch recenzí, no ale mám kolegu, který v naivné věře časami... Jako, podívej, jo. Mluví, patř. No, ale říkám, tohle si člověk musí... V tomhle musí být člověk fakt nějak asi silnej, no a ta, já si myslím, že ta moje síla, jestli teda v uvozovkách, jo, spočívá v tom, že si pořád říkám, ano, tak já jsem je chtěl rozesmát, jestli si mi tak byl nějak, tak jo, asi tak, jo, ale víc to neřeším. No moje šíva chyba hodil, jako už mám to polega na tím, že sobě mluvím, no chtěl jich rozšměšit, no i věnce ještě ty mě zajmuje. Víte, tak jako samozřejmě, že protože jsem se tomu nevyhnul, tak jak jsem studoval ty různé filozofie na škole a tak já mám nejradši jako z filozofů Sokrata, jo. Neustále mě vrtá hlavou vlastně taková ta základní věc, ale to se vzdaluju od toho svého psaní, to jenom abych se předvedl, jo. Já studiu to nejbardziej z těch všech filozofií, které studovali jsme, lubím Sokratesa i nejbardziej mi se podobalo, choć teraz se oddalám od tego titulu písání, ale chci pokazat, jaký jste mądry. No, že vlastně Sokrates si teda podle Platona, že kladl takovou tu základní otázku, jestli hloupost je morální kategorie, jestli to, že je někdo hloupej, znamená, že je zlej, jo. I Sokrates pytal, či glupota je kategoriou morálnou. No a já jsem si vždycky myslel, že ne, že prostě hloupé, ale ono, nakonec vám to tak vyjde, objektivně hloupost znamená zlo, jo. I myslím, že nie, ale v koncu objektivně tak vychodí, že glupota označá zlo. A Sokrates to předvádí na příkladu člověka, který chce přes ulici převíst starce. Sokrates pokazuje to na příkladě člověka, který chce přeprovadit přes ulice starca. Ale tak blbej, že ho zavede rovnou pod nějaký jako dnešní auto, tak nějaký kočár s koníma. Je tak glupý, že ho doprovadí bezpośrednio pod dnešní samochod, čili jako škarete s koňmi. No a tím pádem to zabije oba, že jo, čili... I zabije to obu. Čili ten člověk byl hodnej, jo. Čili ten člověk byl grzečný, přizvojitý. Ale byl blbej. Ale glupý. To znamená zlej, že jo. Čili zlej. A teď já si celý život, rozumíte mi, jako zhruba, prostě, já si celý život prostě kladu tuhle otázku, jako, abych náhodou v domnění, že dělám dobro, to znamená... A přes celé žitě sobě zadaje to pytání, že by uvažając, že robí což dobrého, by... Jo. Což v mém případě znamená, že vás chci rozesmát a tak jako, abyste mě milovali, jo. Čili v mojím případku, že chce paní rozšměšit, byste vy mě kochali. Jestli nepáchám náhodou zlo, že jo, v podstatě. To pytám sebe, či přes připadek přesto nepopelňám což zlého. Ale odpověď na to samozřejmě žádnou nemám a ani nepředpokládám, že bych na to někdy přišel. Očivěště odpovědi žádnej nemám i nezakládám, že když ho odkryje. Protože hold, ukecanej jsem vždycky byl a ukecanej budu, to je moje přirozenost. Prostě za vše budem gadulou i bende gadulou, to je z moje natura. No a je v podstatě jenom na vás, abyste posoudili, jestli to k něčemu je, nebo není, no. Je tylko kvěstí o paňstva oceny, či to čemu slouží, či ne. Čili bez čtenářů je jakýkoliv spisovatel úplně vyřízený. Čili bez čitelníků dovolný písař je zavatvěný. Je to tak. Je to tak. My pewnie pozwolimy Państwu zadać jakieś pytanie, chociaż nie zobaczymy jeszcze, nie? Jak, na szczęście to Pan poruszył temat filozofii i Pan rzucił takim nazwiskami jak Sokrates, więc ja mam takie moralne alibi, żeby zadać następne pytanie, bo czytam sobie taką książkę Pańską jak Masłem do dołu i zaczyna się wesoło, jest sympatycznie, anegdoty i no przyjemnie.
ale potem wprowadza mnie pan jako czytelnika w historię dość skomplikowaną, jak się okazuje, relacji głównego bohatera, dziadka, jego córki, wnuka, zięcia. No nie zdradzę, bo może ktoś nie czytał, co tam się dzieje, ale wynikają z tej sytuacji na pewno moralne osądy, rozwiązania, coś jednak tam się okazuje i pewne decyzje są podjęte i ten bohater nam pewną postawę pokazuje. I jest to książka, która jednak staje się, może traktat to duże słowo, traktacikiem moralnym. Nawet o relatywizmie moralnym być może i to wcale nie pokazywane bardzo źle. Jak się pan czuje w roli być może nieświadomego, być może niezamierzonego, ale jednak moralisty? No, máte pravdu a já bych si to sám jako ani nepřipustil tohleto, ale to už mi řeklo víc lidí, jo. Má pan rację, sám tego nie dopuściem, ale więcej ludzi mi tak powiedziało. Jo, že prostě se poznám podle těchto záležitostí. Jeden můj kamarád mi říká, že jsem vlastně Julius Pučík, já vůbec nevím, jestli víte. To v Polsku neví. No, jeden kolega mluví do mě, český národní hrdina, který ho popravili Němci, ačkoliv pak se ukázalo, že to bylo nějak všechno jinak, to je jedno. Ale takový ten, nevím, kde se to ve mně bere, přísám, že nevím. Potřeboval bych asi zajít za nějakým psychoanalytikem nebo psychologem. Pro něj by to byla jednoduchá záležitost, jo? Ale mám to tam, je to tam, říkáte to naprosto přesně. Rodina, hledání otce, morální, protože mě pořád je o to, aby dobro zvítězilo nad zlem a tak. Chodzi o to, že nawet kolega mi mówi, že jestem coś jak Julius Fučík, czyli taka česká postać, która była zamęczona przez nazistów, być może to było inaczej, ale faktycznie jest to w tej mej twórczości, zawsze są te kwestie dobra i zła. Je to tam, opravdu. To my skorzystamy z obecności moralizatora i eksperta od wartości. Szczególnie, że Polacy mają wielką słabość do Czechów, żeby było jasne, ogromna większość polskich czytelników to na swój sposób czechofile i darzymy czeską literaturę miłością wielką, więc może na miejscu byłoby spytać, jako że za dwa dni w Polsce ważne wydarzenie, jeszcze jesteśmy przed ciszą wyborczą. Nie spytamy pana, na kogo mamy głosować, ale jakimi wartościami mamy się przy niedzielnych wyborach kierować? To jste se zeptal toho pravýho, protože ono já na to asi tak jako moc nevypadám, ale nejblíž mám, i když je mi teda opravdu 65 let, tak nejblíž mám k anarchistům, jo? No, tego właściwego člověk zapytal, choć nie wyglądam, ale najbliżej mi są anarchiści. No, je to trochu legrace a trochu ne, protože my si zažíváme asi, tak máme přece jenom tu společnou historickou zkušenost, to znamená, no, vy jste to měli tvrdší, ale pak jste zase jako a tak dále, hlejte se. No je to trochu směšné, i mě, máme podobné historické doświadczenie, choć u vás to bylo tvrdší, gorší. Ale máme společnou historickou takovou, jako a šli jsme téměř ruku v ruce těma hroznýma letama, hlavně teda těma bolševickými a tak dále. Ale máme to spolné historické doświadczenie, už idąc ręka v ręce přes ty doświadczenie bolševické. Pro mě je nesmírně smutný, když pozoruju to, co se děje v Polsku teďko kolem voleb a byl jsem tady naposledy, když se tady řešil Duda, že jo, a teď se řeší za tohle a není to pro mě veselý pohled, protože podle informací, které mám já, tak mám pocit, že vás tyhle volby asi mile nepřekvapí. Dla mě to je smutné, observując to, co v Polsce se děje. Byłem tu, kdy byla kwestia Dudy, teraz i pravdopodobně to, co bude z těch výborů, to nebude dla vás milé zaskočení. No, ale uvědomte si, že já přicházím
ze zeměstny, už jsem jsem prezidentem, kterýho jsme tady kdy měli. Ale proše sobě zdať sprawę z tego, že já přichodzę z kraju, který máme najświetniejszego prezidenta, jakiego kiedykolwiek mieliśmy. To je vůbec ten nejlepší z Čechů, si uvědomte, protože je to náš prezident. My jsme už nemáme lepšího Čecha. I to jest ten najlepší z Čechů, když to je náš prezident. Nemáme lepšího Čecha. A teď nevím, máme se u tohohle toho smát, nebo plakat, nebo se už konečně nasrát? No i či plakat, či smát se, či v konci vkuřit se? Protože svým způsobem nás za ty léta tý jako svobody po revoluci ukolébali do takového prapodivného, žijeme v takovém prapodivném modelu divného kapitalismu, bo na svůj způsob přes ty léta niby volnosti ukolísali nás do takého divného modelu kapitalismu, který evidentně ovládají mafiánské skupiny, jak v Polsku, tak v Čechách. Opanovaného evidentně přes grupy mafijné, jak v Polsce, je tak to, i v Čechách. Je to prorostlý až do těch nejvyšších kruhů, o tom není třeba pochybovat. Přerošněte, to je až do těch nejvyšších stref, nemá co do tego žádných vonplivoští. A připomíná mi to, když jsem byl malý, tak když mi bylo tak těch 15, 16, chodil jsem do kina, že jo, a koukal jsem na ty italské filmy, které se jmenovaly třeba Vyšetřování skončilo, zapomeňte, jo. I připomíná to, kdy byl malý, mając 15, 16 let, chodzon do kina na ty włoskie filmy o titule Šledstvo skončené, zapomníče. No a oni byli dobrý umělecky, ale všechny byly o tom, že to jde až do těch nejvyšších míst. Čili artisticky to byly dobré filmy, ale všichni mluvili o tom, že to je přerošněné až do těch nejvyšších míst. Čili člověk šel z toho kina a říkal si, no žiju tady v tom komunistickém lágru, ale zaplať pánbu za to pomalu, jo. A člověk vracając z tego kina, to mluvil sobě, no žije niby v tom lágře komunističním, ale děnky Bohu za no, to. No, že hlavně ještě, že nežiju na Sicílii. Celé štěstí, že nežije na Sicílii, tak? No a teď to tady máme, no. No i teraz to máme. A je to šílený, jak je to prostě, my ještě pořád, jo, třeba Poláci a Češi, no tak jsme ještě přece dál než to Rusko, jo. My Poláci, Češi, mimo všechno jsme trochu dále než ta Rusia. Myslím tu šílenost, co se tam děje, že jo? Prostě, mám na myšli to šalenstvo, kdy, které tam se odgrývá. Žijeme ve stínu psychopata nějakého, ale takový psychopat tady ještě nebyl. Kdy žijeme v čeňu psychopaty, kterého ten ještě do toho nebylo, taky no a my na to jenom čumíme, jo. My to koše gapíme. Říkáme si, no, co může být ještě dál, že jo? To je pytání, co může být dál? To je úplně příšerná situace. Čili strašná situace. Tohle my ještě takhle zaplať pámbu, že Polsko a Čechy jsou jakž takž. Díky Bohu, Polska, Čechy jsou jako tako ještě Demokratický přece jenom země. Demokratickými krajami. Ale teda, že bych zažíval nějaký úžasný pocit z toho, jak se politika vede v Čechách nebo v Polsku, to teda rozhodně neměli jsme jiný představy. Ale napevno nemám žádných světných učuť z toho pohledu, jak provázaná je politika v Polsce, Čechách, to já jsem se, dokonce dál, on to tady asi nikdo neví, já jsem se dál na politiku před rokem a já navet rok temu šedem v politike, chyba tego nikt nie wie tutaj. A omylem jsem vyhrál volby, to je docela zábavný. Přes případek vyhrám vybory, to je směšné. Za mnou přišel kamarád, že by potřeboval podpořit ve volbách a jmenuje se, ta strana se jmenuje Starostové a nezávislí. Do mě přišel kumpel, prošel co spárče v výborách, party, která se nazývá Burmistrově nezáležní. A je to taková okrajovější strana v té koalici, z těch pěti je tak pátá, jo. Je to taková marginální partia v rámci koalice, ona je z pionta z pěnčů partí. No a já jsem mu řekl, jak mě teda napíše na to, ale někam na nevolitelné místo. Já mu pověděl, zapíš mě na to lístu, ale na jakéž nevyběralné místo. On mě napsal na volitelný. Napísal na vyběralné. Já to vyhrál, já jsem
se úplně zbláznil. Já jsem ráno šel jednou na záchod, to byl den po volbách. Zvariovalem den po vyborách, pošel do ubikací. A koukal jsem na mobil a tam bylo, máte jednu nepřijatou zprávu. Patřím na komůrke, tam byla jedna vědomost neodebraná. A jestli znáte takovou tu vteřinu, jak sedíte ve vlaku a ještě než se rozjede, ještě před tím trhnutím zažijete část té vteřiny, že nevíte, jestli už se vlak rozjel. Jeżeli znáte tu situaci, kdy jste ještě v pociągu i za ním ten pociąg ruší, to je ten úlamek sekundy, kdy nevědomo, či rušil, či ne. Tak já jsem pochopil, že jsem ty volby vyhrál a... I zrozuměl jsem v té chvíli, v tým úlamku sekundy, že vyhrál jsem ty vybory. Jsem si to přečetl, tam bylo gratulujeme, tak jsem se zhroutil. Přečítal jsem to sobě, tam bylo gratulace, więc se załamałem. Ale fakt jsem tam teda mezi ně šel. Čili já jsem, prosím vás, teďko zastupitel. Więc jestem teda radným. A po roce mám základní pocit bezmoc. I po tým roku mám podstavové počuče bezmoci. Zatím se mi stala jediná příhoda a to byla ta, že jsem šel po ulici a kouřil jsem. Naraže měl jim jednou takovou doświadczenie, že idąc ulici paląc. Zahodil jsem toho vajgla, jo. Vyřucając peta. A tam stál policajt a... Stál tam policiant. A dal mi pokutu 100 korun. Naložil mi mandat 100 korun. A já u sebe měl jenom ten průkaz zastupitele. A já měl tylko legitimaci radného při sobě. A on mi říkal, no, tak já o tom nikde nebudu mluvit, ale dá to mi 100 korun. I on pověděl, no dobře, nebudu o tom nikde mluvil, ale pán mi dá 100 korun. A já, který za jiných okolností, jo. A já v jiných okoličnostech. Bych mu řekl, polepři prdel a dej mi pokoj. A by mu pověděl. Tady slušný lidi. Pověděl by mu, po celu mě v dupe daj spokoj, pán tutaj přeškadza přizvojitým lidem. Tak jsem stál jak idiot a jenom jsem koukal, že jo. I zamiast tego stálem jak idiota i patřujem tylko. Protože jsem si říkal, pozor, pozor, Petře, ty reprezentuješ celou stranu. Bo sobě mluvě, uvaga, uvaga, Piotře, jesteš reprezentantem celé partii. Řeknu vám, že takhle jsem si to nepředstavoval a... I povím paňstvu, že tak tego sobě nevyobražalem. A vůbec jim tam nerozumím, těm kolegům třeba, jo, oni se mě bojí, oni přede mnou se bojí i mluvit, rozumíte, oni vědí, že píšu. I vůbec nerozumím kolegův, i oni mají strach přede mnou mluvit, bo vědou, že píše. Takže když je vždycky nějaká ta přestávka venku, tak na cigáro tam stojí. Zavšak je jakaž ta přerva, stojíme na papíroše na polu. Tak já tam stojím sám, se mnou si nikdo nechce bavit. Więc já zavše stojím sám, bo nikdo se mnou nechce rozmávět. Je to, já nejsem tak naivní, abych nevěděl, že politika je opravdu, to je prostě naprosto nerozmotatelná záležitost. To je jako kdybyste vstupovali do civilizace, která se budovala 5000 let. A... Ta politika, to je poprostu kvestia, správa absolutně nedorozvězání, to je což jak civilizace, která bylo budováno přes 5000 let. Jako kdybyste byli na dně nějakého oceánu a bušili na plášť ponorky, ať vás pustí dovnitř. Jak kdybyste byli na dně jakýgož oceánu i tvukli poprostu v jakož loď podvodnou, že by vás puštěno do něj. Bohužel zatím, teda takhle, já úplně nesnáším lidi, kteří jsou pesimistický a priori, jo. Neznoším absolutně lidi, kteří jsou a priori pesimističní. Kteří vám berou vítr z plachet, znáte to, jako tam se nehláš, tam ani nechoď, to oni tě vyhodí, ne, to je špatně, jo. Kteří vás z góry zněchencají, mluvím, mě zgvášaj, že tam nechoď, tam nemá to sensu. No tak jsem si to vyzkoušel, ale zase pro mě je dobrý, že tu zkušenost mám, i když je teda, říkám, není, nevím, já nemůžu ze svého příkladu zobecňovat, protože v politice určitě existuje horší a lepší varianta, ale
Já říkám, to je stejný, jak zpívali Rolling Stones v jedné písničce, že si můžeme vybrat mezi rakovinou a obrnou, co se týče. Oni mysleli pracující třídu, ale je to tak, jo. Nemohu očiště uogáňat, že jsou lepší i horší politiky, ale je to nejvíce jak v jednej pěsence Rolling Stones, že zpívali o tom, že možná vybrat mezi rakem i džumou. I to je tak nejvíce. No, helejte, ale stejně by bylo špatný se na to vyfláknout, je potřeba lidi mladí nějakým způsobem nakopnout a tak, ale ne, prosím vás, po stranický linii, protože to je předem prodaná záležitost. Vemte si, že třeba náš premiér... Nevolno tego poprostu zostavit, třeba mladým pomoct, jak by zmotivovat jich, že by v to pošli, ale ne po té linii partijnej. Proč sobě vyobražit, že náš premiér například... Třeba je Sobotka, tady to asi nikdo nevím, jenom velký odborník by věděl, že náš premiér se jmenuje Sobotka. Nazývá se Sobotka, ale tady mě toho nikdo nevě. Oni jsou z generace takových jako... vypěstovaných politiků, oni nikdy nepracovali. A to je vlastně to pokolení těch vychodovaných politiků, kteří nikdy nepracovali. Představte si, že je přinesl Čáp do politiky. Přinesl je Bočián do politiky. Dobrze, już zaraz za sekundę przekażemy Państwu głos i od Państwa będzie zależeć, czy zadajemy jeszcze Panu Petrowi pytania z sali, czy po prostu rzucamy się na niego z książkami w celu zdobycia autografów. Dobra, to jedno ostatnie króciutkie pytanie, na które oczekujemy jednosłowowej odpowiedzi. Bo, to może być rozumujące. To może być decydujące. Bo wróćmy do spraw najważniejszych, czyli do kwestii płci. Uważny czytelnik Pana książek powinien być w stanie odróżnić samca od samicy gatunku Homo sapiens. I to myślę, co do tego się zgadzamy, ale jedna sprawa pozostaje do ustalenia. Ja mam pewne podejrzenia, ale nie jestem pewien. Gdyby Peter Szabach miał taką możliwość, jaką płeć wybrałby dla siebie? Ja bym chciał być sznek. Ślimak. To proszę Państwa, Peter Szabach, pisarz z bardzo dużą ilością glutaminianu sodu. Puścimy pisarza do toalety i autografy za chwilę w takim razie. Ještě počkáte? Ne. Počekáte, panstvo? Ježišmarja, no. Já jsem měl dvě rychlý piva přeci. Přerva techním se. No. Bohu, zašpíval což panstvo? Vyvalo mě. Panstvo,